Na Polaru zase váří k vašim službám dva kuchaři. Kdo koštuje, ví jak šmakuje Moravsko-Slezsko. Volej svoj robu, chystej zapisník, či si pažravy a nebo labužník. S námi z mala zrobíš kurde hostinu pro šefa i pro tchyňu. Zdravíme vás v dalším dílu našeho gastropořadu Jak šmakuje Moravsko-Slezsko. A protože jsme si minule dali pohov od masa, tak si dneska upečeme králíka. A ne ledajakého. Slyšel jsem, že prý zakusil jezevčíka a bude na černém pivisku. Tož pojďme na to. Idem. Naši kuchaři Mirek Horák a Tomáš Smoček tentokrát vybrali z kuchařky Jak šmakuje Moravsko-Slezsko jídlo, které potěší milovníky masa. Na pekáči dneska totiž skončí králík na černém pivu, a to podle receptu, který do soutěže přihlásila Helena Febrová. Takže začínáme připravovat králíka na černém pivu a představím vám ingredience. Takže máme jednoho krásného králíka, k tomu bude olej, k tomu bude koňak, špetka soli, špetka mletého pepře, jedna lžíce hořčice, jedna lžíce kečupu, jedna snídka tymiánu, jedna snídka dobromyslu, majoránka, bazalka, tři stroučky česneku, černé pivečko, zmiňované, výborné, trošku sádla, anglickou slaninu, domácí bok doporučuju, jednu cibulku a špetičku kmínku. Jdeme na to. Takže, přátelé, pouštíme se do nakládání králíka. Marináda, velmi důležitý moment. Tomík bude připravovat marinádu a já vám ukážu, jak se musí králík správně rozporcovat, aby jsme udělali zároveň přední díl se zadním dílem, aby nám voněl a aby byl na tento způsob vaření tohoto receptu správně připravený. Jdeme na to. Takže nejdřív si oddělím zadní kytky a tady si dávám pozor a vytahuju tady ty blanky, ty žlázky. To je to, co nese tu králíčí sladkou chuť a co tam nepotřebujeme. Takhle si udělám ty zadní běhy. Tak. Já si tady míchám marinádu z oleje, z koňaku, z hořčice, kečupu, čerstvě mletého pepře a černého piva. A já si tady ještě vyndám od těch zadních běhů, si vyndám pryč ten tuk, ale tady, kde se blížím k ledvinkám, tak tuk ponechávám. Důležité je dobře vykrojit plecka a nebrat je s žebrama. Tak, marinádu máme hotovou. Tak, odřežu si slabinky. Zachovám ledvinky. Tak. Tuto část si necháme na vývar. A tady si rozkousku cemr. A vždycky ho nechávám s tím ledvinkovým nábalem. To je opravdu gurmetské krásno. Zadní běh. Mě protkni, prosím tě, špalíčkem té slaninky. A takhle mi ho ovaž. Prosím. Udělám si druhou část. Není tam ta masa a tady u těch zadních běhů ten králík bývá, cítí tou svoji nasládlou chutí a mnohdy nad tím potom ofrňují nos,
že to není ono. A když tam dáme tu slaninku, tak z toho uděláme nádherné, výborné, kvalitní masečko. Cemřík. A takhle to tam hezky zasunu a zatlačím. Tak, Tomíku, můžeme marinovat, prosím. Ze všech stran. Naše babičky to měly vychytané, protože když děda lupl králíka, ledničky nebyly, babička ho nechala vychládnout, udělala marinádu, naložila do marinády a měla bezpečí, že je ten králíček ošetřený do druhého dne. A to je recept vymyšlený potom na jeden pekáč, kdy králíka orestujem, rozpečem a podle chuti, kdo chce, tak si přidá trošku kořenové zeleniny. A 45 minut před koncem přidáme brambory a je hotovo. Použili jsme pivo jako přírodní tenderizér a 24 hodin jsme králíčka marinovali v této nádherné marinádě. Masíčko nám skřehlo, napilo se tohoto nálevu a Tomík ho teďka bude zatahovat, aby všechna ta vlhkost a přirozená šťáva a ta, o kterou se ještě obohatilo, všechno nasála. Prosím, Tomíku. A já se pustím tady do tohoto druhého procesu a do pekáčku, který máme připravený potom na ty kousky králíka, tak si připravím cibulku, kterou dám na dno. Dále si vemu slaninku. Kůžičku si udělám na 3-4 ranolky, které rozprostřu po toho králíčka a uděláme si špalíčky. Králík chytá nádhernou zlatavou barvu. Co na to říkáš, Tome? Je to bomba. Je to obraz jak od Michelangela a voní to. Takže pekáček mám připravený a na toto, na tuto podestýlku půjde králíček odpočívat. Mrkněte na to. Tak můžeme přemístňovat? Můžeme. Tak, teďka, jak má na sobě ten sliz, tak to pěkně okořením. Nyní přidávám trochu kmínu, majoránky. Taky tam dám. Přidám zbytek ještě té marinády. Ano, ta tam musí přijít celá. Rozmačknutý česneček do prostředka do rohu. Česnakem nešetřím, je zdravý. Tak, zalijeme černým pivkem. Nebojíme se toho, protože se nám zredukuje a vypeče se nám. To bude mňamka. Jemně pepře. Tak, dáme ještě bylinky. Nám to pěkně provoní. A můžeme to dát do trouby. A z vrchu ještě posolím, protože už má maso zatahle a nehrozí mi, aby mi z něho odešla nějaká ta vnitřní vlhkost a ta šťáva. Tak můžeme péct. Takže jdeme pokračovat. Za dob temna v minulém století, tedy v minulém tisíciletí, jsme měli náš Moravskoslezský kraj prošpikovaný králíkárnama, protože bylo málo libového masa. Nedostávalo se ho.
Takže jsme se dovedli v tom pěstování králíků, nebo v chování králíků, strašně zdokonalit a uměli jsme z něho dělat klobásky, uměli jsme z něho připravovat čunku a začali jsme z něho vařit takové fantastické recepty, jak jsme vám ukázali dneska. Vychytávku k tomuto receptu, protože jinak o té kvalitě ta je beze slov, mám jenom jednu, to pouze, když zaměníme to pivečko červeným vínem. A potom, když králíka dopékáme, ať je to s variantou pivní, anebo ať je to s variantou vinou, ke konci toho receptu 45 minut dáme upéct brambory, které nakrájíme na rohlíčky. A to je všecko. Přeju vám dobrou chuť, jak šmakuje Moravskoslezsko. Vůně seliny až sem. Tomíku, naklop to, prosím tě, ať je vidět. Co to je za nádheru? Takže já bych chtěl k tomu říct tolik. Toto jídlo servírovat jednotlivě na talíře a roznášet je takový malý hřích. Každý, kdo sedí u stolu, by si měl říci, co z toho pekáče chce a měl by ochutnat jak z těch placíček to mazlavější masečko, tak jak to libové z toho hřbetu, anebo s tou ledvínkou a zrovna tak z těch zadních pěhů, které jsme protkli s tou slaninkou. Tím pádem máme pro 4členou rodinu 3 druhy masa, protože plecko jsme rozdělili, rozdělili jsme zadní běhy a rozdělili jsme hřbety, takže každý u toho stolu může mít triádu těch maseček. I v tomto je ten recept geniální. A takto, jak je položený s tím bramborem, jemně dopečený, který nasaje nádherně tu šťávu, je to opravdu geniální recept. Dobrou chuť! Vychlazeného králíka necháme 12-24 hodin uležet v chladu, když jsme ho předtím naporcovali. Potom vyjmeme z marinády, porce králíka opečeme na lžící sádla, naskládáme do pekáče, na jehož dno jsme dali nasekanou cibuli a slaninu. Přidáme kmín, bylinky, výpek a marinádu. Vše zalijeme černým pivem a dáme dusit do trouby, až je maso měkké. Pokud je šťáva řídká, můžeme ji zahustit troškou hladké mouky. Podáváme s vařenými brambory a zeleninovým salátem. Paní Helenka Febrová nám poslala toho králíka na černém pivu. Takže, jak jsem o tom hovořil, tak si toho králíka vyberu. Ale protože já mám rád toho králíka celého, tak si vyberu kousek plecka, to je to mazlavé masečko. Pak si vyberu ten nádherný kus té kýty, které je ten špalík slaniny. A pak si vyberu tady ten nádherný hřbet, který má tady v tom nábalu i tu ledvinku. A ukážu vám, jak se chová podívejte, jak nádherné máme masa v našem Moravskoslezském kraji. K tomu si přidám jenom tak zlehka jeden brambůrek, šťávičky, přátelé, vymazlené jídlo 3 druhů mas. Něco fantastického. Vážení diváci, když uděláte doma jakýkoliv průšvih a nespraví to u vás ložnice, já vám garantuju, že dobré, výborné jídlo, připravené s láskou, všechno dá do původních kolejí. A tož tak. A příště vás pozveme na uzenou polévku a švestkový bramborák. Moc se těšíme. Příští týden. Každý Francouz, každý Ital, co do kraja k nám zavítal, obdivuje, jak šmakuje Moravskoslezsko. Suši šneky ani psy my nejíme, z toho, co máš doma, zázrak zrobíme. Ze naší brožury si navážíš i ty fajné speciality.